Dobrý den, vážení diváci. Dneska je sobota 6. května. A včera zhruba v 15 hodin na tramvajové trati někde mezi Výtoní a Podolskou vodárnou nastala havárie inženýrských sítí. Ta výluka by měla trvat až do zítra a dneska si ukážeme, jak právě takovýhle operativní odklony vypadají. Díky tomu, že máme na Podolské vodárně obratiště, je uzavřený úsek jenom kratoučky, ale dotkne se to dost lidí, kteří jezdí na sídliště Modřany a linky 3, 17, 21 musí být odklonění z Výtoně na náměstí Bratří Synků. Tady je problém, pokud cestující nastupuje na Palackého náměstí, protože tam o této výluce moc informací není a cestující čeká na tramvaj směr sídliště Modřany, která mu vůbec nikdy nepřijede. A když už je cestující v tramvaji, tak mu většinou dojde, že musí vystoupit na Výtoni nebo na druhý zastávce Výtoni a přestoupit na náhradní autobus X3. Je trochu škoda, že si většina cestujících neuvědomuje, že může na tramvaj přestoupit už v této zastávce, ale jinak na to, že na tu výluku neměli vůbec žádný čas na přípravu, je ta orientace dost dobrá. Jakmile se dostaneme autobusem jednu zastávku na Podolskou vodárnu, tak už nám zbývá jenom přestoupit na tramvaj v zastávce v Obratišti. A ten autobus se rovnou obrací a jede do nástupní zastávky, která je v pravidelné tramvajové zastávce. Jinak na lince X3 jezdí 3 kloubové sorky a jedna z nich má většinou pauzu tady na kraji silnice u výstupní zastávky. Tramvajovou dopravu na této straně zajišťuje linka 37 na sídliště Modřany a 33 na nádraží Braník. Tam je zajímavý, že na nich jezdí jenom tramvaje 15. a T3. A to už je konec náhodné výluky u Výtoně. Kromě pár drobností, jakože na Palackého náměstí, to není cestujícím úplně jasný, se musí uznat, že na to, že ta výluka je organizovaná operativně a fakt narychlo, je to zorganizovaný dost dobře. Je ale dobrý zmínit, že tahle ta malá výluka mohla vzniknout jenom díky tomu, že je tady tohleto obratiště, protože kdyby tady nebylo, tak by náhradní autobusy museli jezdit až na sídliště Modřany a to už by se zas tak jednoduše nezorganizovalo. A bohužel na některých tratích v Praze to právě takhle chodí. Například není žádný obratiště u zastávky k Barrandovu nebo někde jinde na barrandovské trati, nebo smyčka nádraží Strašnice nemá výjezd pro směr nádraží Hostivař. Takže po naučení na závěr. Nepřisuzujte malou váhu zbytečným obratištím.